Vážení milí diváci, já vás vítám u dalšího tutoriálu, jak pustit světlo s barvami. Takže co k tomu budeme potřebovat? Samotné lustry a samotné žárovky, ty musíte koupit v IKEA. Potom k tomu budeme potřebovat tady ten spínač, ten musíme rožnout. A samozřejmě budeme potřebovat tady tu krabičku, abyste si to mohli různě měnit ty barvičky. Takže co prvně uděláme, pustíme si světla. Podívejte se, teďka to svítí takhle. Když vezmeme tady toto, tak tady šipka má to měníme, podívejte se, teďka tam máme růžovou. Teďka žlutou. A teďka máme tady takhle bílou. Oranžovou. A takhle modrou. Takže takhle různě můžete nastavovat. Tady se dá dát ještě intenzita. Různě. Takže prvně to hlavně musíte spárovat s tím světlem. Tady to ovládátko, takže asi takhle. Pokud se vám dnešní tutoriál líbil, dejte mi like, samozřejmě, že ho můžete i sdílet.